týždňov hľadáme tie najväčšie talenty na Slovensku a v Česku. Je to ďal! Bylo to skvělý. Pre mňa si jeden z najlepších talentov, ktorý sa v našej show objavili tento rok. Niekdy je to radosť. Tohle je nejlepší zpěvačka, nic lepšího nepřijde, věřte mi. Inokedy skôr zábava. A občas se někdo i pořádně naštve. Máte plné mikrofony. Přinesu kyslík, přinesu mikrofony a Josef Patrovič! Hurá! Aj dnes nás čakajú desiatky neuveriteľných vystúpení. Máte úžasný nápady, fantastický, co ste pil předtím? Som rád, že konečne vidíme, že pozitívne sme nám Usama. Mimořádnych výkonů. Tady je největší důkaz toho, že i podceňovaní lidi můžou famózně překvapit. A tvrdých výroků. Zranilo mě to hodně a myslím si, že už asi dál zpívat dobře nebudu. Pojďte se opět spolu s námi přesvědčit o tom, že Československo má talent. Jo, dorazila početná delegácia. Jej členovia si perfektne rozdelili úlohy, takže sa o nich dalo potknúť na každom kroku. Opraty má v rukách mama. Veľmi zaujímavá trojica a určite aj s neobyčajným životným pútnym systémom. Ahojte. Dobrý deň. Tak sme trio Jung, máme vlastný cirkus Jung. Olava. Synové Erik, David, sú artisti, akrobati, klauni. No a žijeme zkrátka cirkusový život. To je možná to zvláštní, co jste to, áno, presne to som myslel, lebo váš život... Veľa sťahujú. Áno, veľa sa sťahujete. Ešte nám povedzte, že čo vlastne robíte, lebo predpokladám, že asi so zvieratkami nie je skôr nejaké akrobácie. Tak my sme ako hlavní vystúpení máme ako žonglovanie. Ja, môj brat a moja máma. Deláme to ve třech. Děláme to na styl Matrix, tady to bude jiný, jo, to děláme osmým vystoupení, tak nějak. Fakt? Fakt. Co nebudem nakláňat, lebo tu je vysoko. S tím žongláním tři rekordy v české knize rekordů a kuriozit a ten jeden je na posouzení i do Guinnessovky. Ale to se dozvíme až za rok, jestli teda nám to uznají nebo ne, to je žonglování. A s něčím s nebezpečným jinak? Nože alebo také? Ano, ano. Taky. To musíte zastavit. Ne, tak žongle taky s ohněm, jo, ale to není tak nebezpečné, to je ještě. Si hážete oheň, hej? No tak ne, tak jako fagulky, ale jsou to fagule, žonglovací a jako když chytnete obrázky, mě to pálí. No a toto, jak to vidět na trénu vlastně? Já potom dělám akrobata, my tomu říkáme ekvilibristika, no a to je, rukostoje, na jedné ruce, takhle, jako, na to jsme vyhráli na festivalu druhou cenu, i první cenu. Napni. No, nic moc, zase na to, jo, jako hobit. Zase, no, tvrdé. Jo? No a jsem také vyrhač nožů, ale to tady pozvat nebudu. To, nenašli by jsme obetného baránka, víš? Ale tak já bych si nějakýho našel, třeba vás, takhle. Pláci. Pláci. Ještě přivedl. Je naše vězdicu? No, může, to by se, ale jedině tak, že si dám sem jablko a bude, a máte tři nože na to, abyste ma trafili. No, já jinak to nedělám. No, nemám moc času. Třeba nožema, stačí dva. Máme, že dobré. Super, tak taký multifunkční lidi jako vy. A jak je to možné, že tak parádně vychází, že jako rodina vlastně jste, ne? To je jednoduchý. Ženatý. Nie ste ženatý. Tady môj brat je svobodný, ja taky a vlastne my sme ešte postero vychovaní, takže my ctíme matku, maminku. Máma, co řekne, to uděláme. Jo, takže... A nechybajú vám babi? Takhle, my jako neříkáme, že nechodíme s holkama, jo, ale... V každém městě iná. Ne, to zase ne. To většinou se tak cirkusáci dělají o to, ale my opravdu hledáme tu pravou. Jasne. A ono v tomhle světě je to těžké. No, byli jsme v celé Evropě a můžu říct, že vlastně je to všude stejně těžké. A to je nekrásné se vyhovorit na to, že stále iba hledám, ještě jsem nenašel, takže hledám každý týden novou. Dobře, tak držíme vám palce, hlavně teda bezpečně, nevrhnite to někde mimo. A pomaly jazdíte. Jasně. Pomaličku. Jak jinak. Lebo byla šťastě. Pomaličku. Skúšal, že či keď nám to dá x-ko, či mu spadne aspoň jeden ten kužel. Podívej se, mamina, jak hezky podává věci.
Ježišmarja, podívej se. Kde jste pri tom X-ku? To jsou milimetry nahoře. Lucie to skoro schytala. Ukážka správné cirkusové hudby. Finálové kolo naživo. Pripravte sa na 9 najtalentovanejších.